Narodil jsem se v Bulharsku, v malém městečku jménem Antonovo. Vyrůstal jsem na venkově, takže jsem měl takové krásné dětství. V Bulharsku jsem žil do svých 18 let. Vystudoval jsem střední školu, potom jsem se dostal na vysokou školu ve Varně. Studoval jsem technickou univerzitu a během prvního ročníku jsem se ucházel na studium v zahraničí a takovým způsobem jsem se dostal vlastně do České republiky, tenkrát do Československa. Tady jsem vystudoval telekomunikace. Ocitl jsem se v Brně sám, vlastně daleko od své rodiny. Musel jsem se spoléhat sám na sebe. Dostávali jsme stipendium z bulharské strany jenom během prvního ročníku. Od druhého ročníku už jsme se museli sami nějakým způsobem starat o sebe. Začal jsem chodit na brigády a od třetího ročníku už jsem získal prospěchové stipendium, které mi pomohlo vlastně zajistit si vlastně zaplatit ty běžné výdaje. Postupně časem jsem si získával, vytvářel jsem si tady prostředí, kamarády, takže potom po studiu jsem se seznámil se svojí přítelkyní, potom se svojí budoucí manželkou. Takže potom vlastně jsem vytvořil svoji rodinu tady v Brně. Moje maminka zemřela, když mi bylo 17 let, takže dá se říct, jako bylo o jedno pouto méně. Hlavně moje babička těžko nesla můj odchod, ale vždycky jsem jezdíval do Bulharska, takže vždycky jsme se vydávali, takže stále jsme udržovali ty rodinné kontakty. Když jsem byl v Bulharsku na základní škole ve 3. třídě, jsem začal chodit do tanečního souboru a tančil jsem 10 let. Takže z té doby pochází ten můj vztah, to je moje láska k folkloru, bulharským tancům. Byli jsme skvělá parta, jezdívali jsme po republice, byli jsme i v cizině, takže to mi do jisté míry otevřelo i tak pohled na svět. Takže potom, když jsem byl tady v Brně, během studia chyběly mi ty tance, chodíval jsem na bulharské zábavy, ale potom v roce 1998 mě oslovili kamarády z řecké menšiny, jestli bych nechtěl tančit v řeckém souboru. Tak jsem souhlasil. Po 2 zkouškách jsem vystupoval na jevišti a 3 roky jsem tančil v řeckém souboru. A potom v roce 2001 vykrystalizoval nápad vytvořit bulharský taneční kroužek, bulharský taneční soubor. Tak na podzim v roce 2001 jsme, tak skupina Bulharů, s pomocí bulharského klubu jsme založili taneční soubor. Začali jsme trénovat, tančit, nacvičovat a postupně jsme začali i vystupovat. Takže to byly začátky našeho tanečního souboru. Vystupovali jsme vlastně po celé republice a taky jsme vystupovali na různých festivalech i v zahraničí. Byli jsme v Polsku, hodněkrát na Slovensku, ve Vídni, v Maďarsku, ve Švýcarsku, v Anglii. A tak největší náš úspěch vlastně bylo, že jsme 2krát vystupovali v Bulharsku na největším bulharském folklorním festivalu, který se koná ve městě Koprištica. To je malebné městečko. A ten festival se koná jednou za 5 let. Ten festival je festival lidové tvorby, kde se udržuje, ukazuje ten autentický bulharský folklor. Takže soubory ze zahraničí nemají možnost čerpat z pramene,
Takže soubory ze zahraničí jenom prezentují, ukazují, jakým způsobem udržují ty tradice v zahraničí. Takže my nemáme nějaké ambice být profesionální soubor a srovnávat se s bulharskými soubory, ale diváci oceňují, že i v cizině se udržuje ten bulharský folklor. Takže jsme byli velmi vřele přijatí. Ten bulharský temperament je jižanský, horkokrevný. Ty bulharské tance jsou dynamické, rychlé. Jak někdo říkal, že ten bulharský folklor je velice zvláštní. Je příliš exotický a zároveň je v Evropě. Je zvláštní se svou rytmikou, vlastně má spoustu takzvaných lichých rytmů, takže je to výzva a není vůbec jednoduché to pochopit, tu melodii, ty rytmy a ještě více zvládnout i ty složité taneční kroky. Když jsem tančil v Bulharsku na základní škole, tenkrát jsem byl jenom tanečník, takže jsem neřešil takové otázky metodika, národopisné oblasti a vůbec choreografie a tak. Ale potom, když jsem začal vést ten taneční soubor, tak už jsem se musel začít zajímat a řešit i teoreticky, i metodicky. Vlastně i nastudovat si ten folklor, ty tradice, ty tance, jednotlivé národopisné oblasti, kroje. Takže jsem sbíral hodně knih, materiálů, nahrávek a snažil jsem se vždycky, aby ty naše tance byly autentické. Tak si každý rok zveme choreografy z Bulharska, které nám postaví tance, které odpovídají přesně daným oblastem, obsahují správnou hudbu a kroky jsou přesně z dané etnografické oblasti. Na počátku jsme si šili kroje sami, snažili jsme se napodobit bulharské kroje, ale v českých podmínkách je to dost složité. Najít správné látky, materiály, správné odstíny, správné střihy. Takže pak jsme zvolili variantu, že jsme si objednávali kroje v Bulharsku, aby kroje odpovídaly přesně té dané etnografické oblasti, aby měli správné všechny svoje atributy. Byly pokusy, že jsme zadávali šít bulharské kroje tady v České republice, ale jenom vyšít například jednu zástěru vycházelo tak draze, že to byla skoro polovina, čtvrtina ceny kroje, za kterou jsme ho mohli pořídit v Bulharsku. Bylo zajímavé výběr jména pro soubor. Byly různé návrhy, ale byly takové typicky bulharské, které by nebyly tak jednoznačné pro českou veřejnost. Tak proto jsme zvolili jméno, které je krátké, zvučné, bez diakritiky a které pro každého Čecha, nebo téměř pro každého, bude spojené s Bulharskem. Tak jsme zvolili název bulharského pohoří Pirin. Podle tradice v tom pohoří vlastně tam sídlel slovanský bůh Perun. To je bůh hromu. Brno sice je druhé největší město v České republice, ale sice jako v Brně je
není tak moc Bulharů, takže ten potenciál pro tanečníky není velký, jako je třeba v Praze nebo ve Vídni, kde jsou soubory a ve Vídni je mnohem více těch souborů. Takže v Brně těch zájemců je málo, takže proto ten náš soubor se nemůže nějak jako příliš rozšiřovat, ale přesto máme dostatek tanečníků. Jsme spíše komorní soubor a ten náš další vývoj budeme rádi, když budeme dále udržovat ten folklor, tu kulturu, ty tance, budeme vystupovat, budeme se scházet, budeme jezdívat po festivalech. A to je vlastně i náš jakoby úkol, cíl, prezentovat bulharskou kulturu, udržovat bulharské tradice a vytvářet dobré jméno Bulharska v České republice. V Bulharsku kdysi jsem slyšel takový názor, že Češi jsou židovství slovanstva, ale má to i pozitivní stránky, že Češi jsou podnikaví, jsou disciplinovaní. Hodně známých mi říkají, že jsem skoro Čech, že vlastně, že jsem nasál do jisté míry českou mentalitu. Nejsem si vědom, stále se považuji za Bulhara, ale je fakt, že tady žiju už 30 let, takže do velké míry jsem musel nasát a přijmout českou mentalitu, český způsob života, protože tady se mi líbí, tady se cítím dobře a tady se cítím doma.